tohle je Roblox film o bohaté versus chudé mámě. Děkuji za video. Wow, to je luxusní vila, tam bych chtěl bydlet. Jo, tam bych chtěl fakt bydlet, vypadá to mega cool, proč ne? Co to je za káru, to je nadupaná, to je hodně nadupaný auto. Tohle je chudá rodina versus bohatá rodina. Jo, tady je chudá, jde to vidět, mají roztrhaný hadry, to jsem poznal. Jsou to asi bezděláci, vypadají trošku jako bezděk. Bezděk nosí takovýhle oblečení v Roblox, je to fakt hnusný. Čemu se tak smějou, co je vtipnýho? Kam jako jdou? O můj bože, někam jdou autem. Oni srazí tu holku, ne! To bylo těsný, to bylo mega těsný. Ona je úplně omráčená, ale když ji nestrazili, ona jenom vyklepaná, ale přežila to naštěstí, doufám. Oni mají nějaký značkový oblečení. What? Proč jí dala pěstí? Když málem umřela, oni se tomu ještě smějou. To byla ta rodina hrozně zlá. Proč je ta byla ta rodina tak zlá? Teď se si jsou v pohodě, já si myslím, že je v pohodě, ne. Proč brečí, kam jako jdou? O 6,5 hodiny později se stalo tohle. Byli ve škole, bez tak tam byl, co tam byl Smurfcat, co tam dělal Smurfcat? Každopádně jsou spolu ve škole. Proč tam je Smurfcat? Proč ten Smurfcat jde za nima do školy, tohle třeba nepochopím. On je holka, on se umí proměňovat na holky Smurfcat, od kdy? Je, zmrzlina! Ice cream, to znamená zmrzlina. Už hází prachy, kupec si zmrzku, kdo by si dal třeba reálně mintovou zmrzku, to je taková ta přichuťce třeba v ústní vodě. Taková ta pálivá, kdo by si to dal, jako to nikomu nemůže chutnat, ne? To ne, nemůže nikomu chutnat, fuj. Když se motá hlava, protože to bylo otrávený. On si dal ten Smurfcat tu holku, otrávil to, aby ta holka ondlala, teď ji někam unese, ne? On ji unáší, zachrání, co dělá, on ji někam vzal, o můj bože. Ta chudá holka ji zachránila, ta chudá holka zachránila tu bohatou, přestože ji její máma nadávala. A jde fajtit se Smurfcatem, ona se úplně naštvala, ona se hrozně naštvala. O můj bože, tam je nějaký ninja, tohle není dobrý. On ji úplně zmlátil, co se bude jako dít, já se bojím. Vzali, kam ji jako odnese, co s ní jako udělá, kam ji odnesli? Kam jste ji jako odnesli? Co to dělá, co se jako dělá, to nechápu. What, Smurfcat, koukejte se na to, chudák Smurfcat. Co tam zatloukají? O, moje dítě, oni musí vyzvednout dítě ze školy. Chudá máma jde autem, nebo chudá jde pěšky, bohatá jede autem a tady ta zmrzlinárna. A tam vidí Smurfcata, tam je její dítě. Oni se smějou, ona jenom řekne, co se děje, jde dál. Jo, ta bohatá to ani nezaznamenala. Teď přijdou ke škole a čekají na své děti a nikde, jenom tam jsou jejich věci, to jsou jejich tašky, myslím. Jedné taška to je bohatá, druhé to je chudé a už si toho všimla a hledají to. No, unesli vám dítě, získají to zpátky nebo ne, to podle mě nemají šanci získat, nebo myslíte, že to zvládnou? Nevím, jestli to zvládnou, uvidíme. Oni to jdou nahlásit na policii, nevím, jestli s tím policie něco udělá, nevím, jestli to policie zvládne s tím něco udělat, uvidíme, jako možná jo, možná ne, jestli tak by to bylo dobrý. O, co se jako děje, tam jde úplně celý gang policajtů, jdou najít to dítě a nevím, jestli se jim to podaří najít. Je tady fontána, OK. Oni dokonce dali i vyvěsit, že se hledá dítě. Nevím, jestli něco zvládnu, je tam i brečící máma v televizi. Snaží se fakt hodně, obklíčili školu a ta chudá. Ta jde na polici. Okay. Nějaký dítě si koupí další zmrzku. Oni ho unesou, ne? Ta chudá to uvidí, ona to uvidí bez tak. Hej. Co se děje? Proč na něj zamával, co to je? Co to je? Ona je naštvaná, to je Smurfcat. Počas Smurfcat je ten zmrzlinář, ona to viděla. A Smurfcat odjížděl i někam s tím strojem na zmrzlinu. O můj bože. Ona to možná odhalí. Ta chudá máma to možná odhalí. Ona jde za nima, koukejte na to. Ona jde za nima. Kam jedou? Co to je za bejsku? Nějaká anti-zombie bejská úplně krutá. Bacha. Přijela máma, pozor. Proč brečí? O můj bože, ona to rozbije. Dokáže to rozbít? Ona chce zachránit ty děti a nevím, jestli to zvládne, už to rozbila. Co se stane teď? Ajaj, co bude teď? What, oni dá pěstí a hodil si někam na zem. Co bude teď, kde jako je, kde se probrala? Ona je venku a ona byla té bohaté mámě, byla té bohaté, která má prostě hrozně různých strážců a tak. A řekla, kde jsou jejich děti a oni tam jdou všichni, paráda. Já doufám, že ty děti zachrání, že fakt nechci, aby se jim něco stalo, je mi jich hodně líto. Uvidíme, co udělají. Přijeli tam autem. Je tam hrozně moc, ona už tam čeká a jdou je osvobodit. Mají zbraně. Co jim říká? Říká si, že si mají dát bacha nebo tak něco.
Jo, plánují ten útok. Ty děti jsou tam vzadu, oni musí jít hlavním vchodem, zneškodnit toho strážce a dostat je ven. To by jako mohli dát. To nejpás zas tak těžce za mě, to podle mě půjde. Hej, hej, strážce, nevnímej policajty. Ona říká, že má vypadnout a ty děti tam furt drží. O můj bože, co dělá? Co jako dělá, ne nějaký nervní hodně. On začal křičet. What, kam jí kopl? Co to bylo? Bang, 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 bang. A leží na zemi, paráda. Jsi úplně motají oči, co budu dělat teď? On ho zastřelí, střílí po něm. Sejmuli ho, dobrá práce. Co bude dál? Kam jako jdou? Kam jako jdou? Tady je Smurfket. Oni to Smurfketa zabijou nebo ne? Nechají ho žít? Nechte Smurfketáka žít, oni po něm střílí. Co dělá? On tam třeba vyhýbá se tomu, jak to dělá. To nechápu, jak dělá, to nechápu. O můj bože. Co to má za sílu, to po ní hodí, bum, a je po něm. Ono se jim mega dobře. On Smurfket zabije i tu mámu. Oni prostě omráčí jenom tím, že zařvali, jak to jako dělá. A chudá mama jde do něj, zezadu mu dá pěstí, bum, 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 mlátí, ona ho zmlátila. Ona zmlátila Smurfket a oni rychle zavolají policii. Přijďte policajti, rychle, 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 má vaše děti, rychle. Už jedou, ale nevím, jestli nejdou až moc pozdě. Nevím, jestli už není moc pozdě. Oni tam vběhli. Jsou tam ty děti, jo, jsou. Super, mají je. Co bude teď? Rozkopnou to. Rozmlátí to, jdou dovnitř a zachrání ty děti. Doufám, že zachrání. Jo, koukněte, jakou mají radost. Koukněte, jakou mají radost, jak tancujou. Oni jsou kamarádky. Vypadá to, že jsou. A tady je Smurfket zavřený. Chudák, co s ním bude? Počkat, ta chudá máma se někde probrala. Co se stalo? Ona se probrala na posteli a křičí. Co je za problém? Proč křičí na posteli? Kam ji nese? Kam tu chudou mámu nese? Ona měla nějaký problém. Ona potřebuje 1 000 000 Robuxu, aby ji vyléčila. To nemyslíte vážně. Co bude dělat? Chudák máma. Ona umře? Vymysl, jak ji zachráním, pěš to tou bohatou mámu a ti na to půjčí peníze, ne? Ne, tam se objeví zase Smurfket. Ten Smurfket je tak zlej. On to nějak bude chtít využít, ne, ve svůj prospěch. On říká, že si chce zachránit svoji mámu. Jo, chce, chce. Musí být první a vyhraje 1 000 000 Robuxu. To bych chtěl taky. Co musím udělat pro 1 000 000 Robuxu, Smurfkete? Mám jít za tebou? Fajn, já jdu za tebou. Já bych za ním hned šel. 1 000 000 Robuxu, proto udělám úplně cokoliv. To je hrozně moc peněz. 1 000 000 Robuxu, fakt chci. Kam jdou? Kam jedou? Někam přijeli, nevím kam. Koukejte na to, proč má Squid Game, oni jdu hrát Squid Game? Oni už se rozcvičujou, dobrý, a tady je nějaký pes, co budou dělat, o můj bože, co budou jako dělat? Kolo 1, red light, green light, červený, zelený, světlo. Začali právě teď. OK, oni se nesmí pohybovat zrovna, když se otočí, což je docela těžký, já věřím, že to zvládnu. Musí zachránit svoji chudou mámu, to zvládneš. Co udělá, on vezme ten... Tu zbraně střílí po nich. Proč po nich střílí? Jako teď se nemůžou hýbat. Ne, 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 někdo dostal zásah. Někdo dostal zásah, někdo další dostal zásah. Tak tohle je brutální. Tohle je šílený. Tohle je šílený, tohle je ta nejhorší green light, red light, co jsem kdy viděl. Co budou dělat? Vstane a bude dál. Nehýbej se, nehýbej se. Teď se hlavně nesmíš hýbat. Úplně se kymácí. Už je jenom ta chudá holka. Ona bude první. Dobrý, dobrý, dáš to, pojď dál, pojď dál, pojď dál, teď můžeš, teď můžeš. Proč tak ječí? Jo, dál to! Let's go! Přežil někdo další, nebo všichni umřeli, takže dostane ty prachy už teď. Co řekne tady dělat ten pes? Další kolo, přitom je sama, ale musí se dostat do cíle, aby dostala prachy. Jako dělá to pro svoji mámu, kolo 2. Ne, tam ještě nějaký žijou. Co je to za kolo, o co se jedná? Musí někam jít, kam jako má jít, co to je? Co to je? Co tady mají dělat? Otevřít ledničko, tam je jídlo. Měl bych si dal strašně moc jídla, ale možná byl otrávený, takže bacha, nejedl bych to. Co mají jako dělat? Co mají jako dělat? Co mají jako dělat? Tady jsou lasery, o můj bože. Tady je strašně moc laserů, to není dobrý, tohle fakt není dobrý. Trofej! Dostal zásah do obliče. O můj bože, on narazil do laseru a je mrtvej. Ty lasery jsou fakt nebezpečný, úplně se klepe. Dostává elektrický šoky, kam půjdu dál? Pojď dál, to zvládneš. Zachrání svoji chudou mámu, no tak. On to dá, já mu věřím. Já věřím, že to zvládne, proč by to neměl zvládnout, on není žádný noob. Není to noob, on to zvládne, uvidíme, tady to projde. Kam půjde dál? Zlatá trofej, to má hodnotu tak 1 000 000 Robuxíku. Vezme to nebo ne, tam je laser, a on se otevírá, zavírá, jak to udělá.
jak to dáte jako přeskočí. Dobře to načasoval. Má to, let's go! Dobrá práce. A to není ještě vše, no nebo to už poslední, aby zachránil tu mámu. Podle tam ještě něco bude, ale uvidíme. Super, máš trofej, jako to je dobrý, ta trofej se hodí v backrooms. To by nějaký padouch, co mu to chce přerušit, číslo 450, on má každý 450, za tebou! On mu to vzal! To ne, to nemyslí vážně. Takhle jako těsně před cílem to vzít, to není hezký, tam je zbraň, ajaj. On je naštvaný, on si vezme tu zbraň, ne? Oni se rvou o tu trofej. Oni se o tu trofej rvou, bum, ok, leží na zemi. Vezme trofej a co udělá dál? Co udělá dál, kam jako půjde? Donesem tu trofej Smurfketovi, on to vyhrál. Dostane prachy nebo ne? Říká, že prý je to úžasný. Dej mu peníze nebo ne? Vezmu trofej. Dej mu prachy nebo ne? Je tam milion Robuxu. Jo, je. Je. On může jí zachránit svoji mámu, může zachránit svoji chudou mámu. Tak, někam přijede, sedne do autobusu a kam pojede? Kam pojede? Do nemocnice rovnou a dej zachránit! Tak to bude happy end, jestli to vyjde. Doufám, že to vyjde, prosím, ať to vyjde. Čeká hodiny, než bude po operaci. Doktor se směje, to budou dobrý zprávy. O? Jo, ona je zdravá. Jo, ona zase sedí! Jo! Dobrá práce! Let's go! Dobrá práce! Jo! A za to, že zachránil svoji mámu, si podle mě zaslouží like a nakupit na bouchaše.cz.